Já vás tady vítám. Připadla mi příšerná úloha, a to mít přednášku po obědě. Což je vždycky to nejnevděčnější, nebo ta nejnevděčnější situace, která může být. A protože vím, jaké to je mít přednášku po obědě, tak prosím vás, nic neočekávejte. Bude to takové trapné, absurdní vystoupení, jak jste si přečetli na stránkách WordCampu. Možná vám něco řeknu, možná taky ne. Koho to nebude bavit, může klidně odejít. Tak a teď se přiznejte, kdo sem přišel hlavně kvůli tomu názvu. A další příjem. A tušíte, co se pod tím skrývá? No, pod nadpisu mám pohádka o WordPressu. Původně jsem to měl vymyšlen trochu jinak. A přiznám se, že ještě včera jsem nevěděl, co budu povídat. Dneska už to trochu vím, ale možná taky ne. Takže nedělejte WordPress X, nedělejte WordPress sex, nedělejte experimenty s WordPress, i tak to může být pojat. Kdo jsem? Mé jméno je Martin Bugner, jsem obyčejný freelancer, který si už pár let živí tím, že vytvářím webové stránky. Vytvářím webové stránky ve WordPress, ale koketoval jsem jeden čas i s Joomlou a Joomlu jsem opustil, víte kvůli čemu? Kvůli komunitě. Joomlovská komunita, nevím jak tady na Slovensku, ale v Čechách nic moc, jsou to takové divné osoby, které se nechtějí dělit moc o své know-how. WordPress komunita je daleko lepší. A to je v podstatě i WordPress komunita na Slovensku, ta dokonce je lepší než ta česká, aspoň to teda Karolko tvrdí o nás. A tím bych skončil úvod. Nedělejte WordPress X, bude teda pohádka o WordPress. Tento citát jsem si nedávno přečetl a zalíbil se mi natolik, že jsem si ho dovolil použít i na dnešní své prezentaci. Jo, ještě na doplnění, moje vystoupení je toto asi první po 15 letech. Já jsem předtím působil jako středoškolský učitel a pak jsem školil bankovní úředníky, pojišťováky. Takže trošičku jsem vystupoval jako školitel, anebo jsem stál za katedrou před studenty, kde jsem musel teda hodně improvizovat. Dneska budu taky hodně improvizovat. Slíbil jsem vám pohádku. Bude pohádka o WordPress. Kdo z vás je tady uživatel a kdo developer nebo vývojář? Můžete se mi prosím vás přiznat? No, a co jste? Uživatelé. Takže uživatelé, prosím vás, zvedněte ruce. Uživatelé. Takový obyčejný uživatel, jako jsem já. Já jsem obyčejný uživatel. Výborně. A ten zbytek mají být teda ty druzí? Developři? Vývojáři? Aha, tak ty se budou nudit. Můžete jít na kafe. Žili byli dva bratři, Word a Press. A tito dva bratři se zamilovali do princezny Media. A později do další princezny, která se jmenovala Šablona. Znáte toto? Já to mám teda v češtině. A mám tam použitej, přiznám se, mám tam použitej vývojový prostředí svého jedné zakázky, jednoho klienta. Takže moc na to nekoukejte, není tam nic strašného. Promítám to proto, abyste viděli. Bratři Word a Press, jeden z nich uměl příspěvek a druhý z nich uměl stránku. Víte, jaký je rozdíl mezi stránkou a příspěvkem? Kdo z vás to ví? Asi by to chtělo mikrofon. Je mě, doufám, dobře slyšet? Stránka je celá, jako taká, a príspevok je len jedna malá časť, napríklad nejaký článok alebo blok malý. Tak, přesně. Já si dovolím učitelsky doplnit, že stránka, využití stránky, využití příspěvku.
To je totiž celá podstata WordPressu, v čem spočívá samotný redakční systém. Když pochopíte, k čemu využijete stránku, k čemu využijete příspěvek, otevře se vám WordPress jak kniha a můžete ho bez problémů použít. Příspěvek je určený na dynamický aktivní obsah a co dovoluje příspěvek, dovoluje třídění do rubrik nebo kategorií, vy to máte nazvaný jako kategorie po slovensky, česky je to přeložené jako rubrika a příspěvky dovolují tagování nebo štítkování. Takže teď jsem se ztratil v hlavě, měl jsem to připravené, vrátím se zpátky. Běžný uživatel dělá tu chybu, že si vytvoří stránku nebo stránky a pak časem potřebuje udělat změnu, tak vytvoří ne novou stránku, ale vytvoří, přepíše původní obsah. A nejen, že přepíše původní obsah, ale změní i URL toho, té stránky. Co je URL stránky? Pardon. Bude to nudná. Už mi odchází. Trvalý odkaz. Trvalý odkaz. Nikdy neměňte trvalý odkaz. Láďa Smitka tady ráno mluvil o HTTPS, HTTP a URL. A já jsem skončil. Ne, dáme to dynamičtější. Prosím vás, ptejte se na něco a já na to budu odpovídat. Uděláme to akčnější. Otočíme to, já nebudu vyprávět, mělo to být jinak, nemám to připravený a teď už jsem se do toho zamotal natolik, že nejsem schopen vám to odvykládat. Ano? Děkujem. A já bych se zase chtěl zpýtat, že jaký, jakože stává se to, hej, lebo však vy jste tuto tému otvorili, že někdo například tvorí len ty stránky, někdo tvorí len blog, pokiaľ tí ľudia neprešli celou to vašou prednášku, tak nevedia ako na to. A teraz príde k ním človek, ktorý tomu rozumie. Je možné nejakým spôsobom z tých stránok im potom jednoducho spraviť, povedzme, blog, alebo je to potrebné celé migrovať? Čo by ste im odporučili? Teď nevím, jestli jsem správně pochopil otázku, jestli když já vytvořím stránky. Ano, oni v podstatě tvoria obsah jako stránky, protože ano. Nevedia, že tam mají teda blog, oni si myslí, že keďže WordPress je blogovací nástroj, tak že pro blog. Obsah vytvoří statickou stránku a nepoužijou příspěvek. Protože, a přitom by rádi, aby to fungovalo jako blog. Ano, samozřejmě tohle to se stává a to je právě ta chyba, ano, já můžu ze stránky vytvořit příspěvek, ale jak? Ručně překopírovat, změnit název. Asi tak. Jo. Já no to, statickou dobré. Stránku převést na příspěvek. Dobré, a potom mám k tomu druhou otázku, že jako velmi veľa pluginů v podstatě vám rozširuje nějaké funkcionality té stránky, ale na příspěvky absolutně kašlu, prostě tam to nefunguje, čiže preto tí ľudia uprednostňujú potom tvorbu tých stránok a nie tých príspevkov. A v podstate, keby si tie stránky kategorizovali, tak z toho tiež môžu potom niečo vylistovať, nejaký blog. No, ráno som sa tady bavil a teď ho tady nevidím mezi posluchači, takže ne, možná, že ho zmohol objet. Bavil som sa tady s jedním klientem, ktorý má nějaký web na WordPress, neví si s ním rady a dokonce se setkal s tou situací, že ho měl napadený přesměrování na nějaké porno weby a porno stránky a tak dále a nedopadlo to dobře, protože provozují web na nějaký exponovaný na nějakou kulturní akci a zrovna vyhlásili kulturní
akci, plakáty a tak dále, odkaz na web a děti na to šli a dostali se úplně někam jinam. A ten se mě právě ptal na to, co mají s tímhletím dělat. Tak jestli jste tady, kdo tady byl ráno na přednášku pana Smitky? Můžu se ptát? Hodně. A kdo ji neslyšel vůbec? Aha, dobrá. Láďa Smitka tady mluvil o zabezpečení webu, jsou na to samozřejmě pluginy, WordFence a další, já používám ten, hodně často ten WordFence, ale když už se stane to, že web je napadený, tak by mě, tak vám poradím úplně jednoduchou věc, na kterou já jsem teda uživatelsky přišel, jak se ho vyčistit. Je to, můžete to udělat pomocí nějakých bezpečnostních pluginů, ale já jsem na to použil úplně prostý antivirový program v počítači. Mám, sice používám operační systém Linux, ale nainstaloval jsem si kvůli tomu antivir do Linuxu. A když jsem dělal zálohu webu, to znamená přes FTP klienta, jsem si stáhnul web, tak ten antivir, pokud je aktualizovaný a tak dále, mi už při stahování oznámil, kde v jakých souborech mám něco škodlivého, no potenciálně škodlivého. A takhle jsem se dostal k tomu, že jsem vlastně otevřel potom na lokálním počítači ten daný soubor a kouknul jsem tam a viděl jsem tam nějaký base 64 něco, což je většinou známka toho, že v tom souboru je něco špatného, protože je to zahešované. Přesto base podtržítko 64. Takže bezpečnost nebo vyčištění webu můžete jednoduše udělat přes antivirový program počítače. Osvědčil se mi ESET, ale stačí na to i obyčejný freewareový aktualizovaný Commodore zadarmo prostě od Commodoru. Tak, takže takhle já ručně vyčistím napadený web. Třeba. Napadá někoho nějaká otázka? Jo, stran toho HTTPS tady. HTTPS, Láďa tady mluvil o tom, proč ho použít a mám pocit, že mu tam chyběl jeden bod. HTTPS je protokol, pro informaci, kdo neví, je protokol, který mi šifruje komunikaci mezi mnou a serverem, aby se nedala odposlouchávat. A Láďa tady upozornil na to, že to můžou dělat routery, které mají na cestě, protože internet, tak jak to funguje, jo, data tečou přes nějaké servery, routery, než k vám dotečou, takže to můžou dělat nezabezpečené routery na cestě, kdy se můžete, pokud nemáte tu komunikaci šifrovanou, někdo může sedět na tom routeru nebo tam mít spuštěný nějaký skriptík, který odposlouchává ty data a víceméně on si potom zjistí, jak se přihlašujete do administrace a dostane se vám takhle na web, nebo na FTPko. No to funguje vlastně podobným způsobem. Takže HTTPS rozhodně ano, a je to i z toho důvodu, že HTTPS protokol doporučuje Google vyhledávač. Tak. Takže další důležitý důvod, proč používat HTTPS kvůli Google. A Google, to se budeme povídat, je Google. Další věc, o které jsem chtěl mluvit, měla být součástí té pohádky, bohužel se mi to nepodařilo poskládat to do té, zakomponovat do toho svého mluveného projevu, je obrázky. Tak, kdo z vás řeší na webu SEO? SEO. No, moc rukou tady není. Proč ty ostatní neřešíte SEO? Zeptám se jen tak pro zajímavost, proč se tady nezvedlo víc rukou. Takže pár lidí jenom řeší SEO. Spousta lidí řeší SEO. Jak řešíte to SEO, když ho máte?
na tom na tom WordPressu. Jak to řešíte, můžu se zeptat? Tady se zvedly ruce. Přes plugin? Plugin. Tak. Jo? Přes plugin. A proč používáte plugin, když to jde, já jsem sám velmi jednoduchý člověk, což ostatně je vidět, a mám rád strašně jednoduchou minimalismus, proč řešíte SEO přes plugin, když jde používat takzvané přirozené SEO. Víte, co je to přirozené SEO? Setkali jste se s tímto pojmem a nevymyslel jsem si ho já. I když možná, že jo. Nechávám si to patentovat pro informaci. Teda pokud jsem to vymyslel právě teďka já. Co je to přirozené SEO? Když správně pojmenováváte stránky, správně dáváte dobré nadpisy, konec konců nadpis mé přednášky. Která vás sem přilákala, bohužel se mi moc nepovedla, nebo nevede. Tak zpátky k SEO. Kdo z vás ukládá obrázky do WordPressu tak, jak je máte třeba na mobilu? Zeptám se. Prosím? No, tam se, ano, tam mířím. A kdo z vás je přejmenovává, teda? Takže z těch uživatelů tady taky vás moc není. Jo? A jak je pojmenováváte ty obrázky? Aha. Výborně. Správně. Připravil jsem to hodně akční, ale nejvíc se tady naběhá teda moderátor. Nestíhá ani to. Tak, je to podle charakteru. Proč? No, vracíme se k tomu SEO. Využíváte takzvané přirozené SEO. No jedině, a dá se povedať, a to přirozené SEO na moje stránky, čo jsem byl celkom překvapený. Takže vy nepoužíváte plugin žádný? Já nepoužívám WordPress, jako, ale používám přirozené SEO. A co to robíte? Normálně o front page. Web, ktorý robím a ktorý je teda môj, tak zaoberá sa počítačovými školeniami a vlastne jedinými sú tam práve takéto prirodzené SEO, plus sú tam metadata, keď dáte do počítača vlastne takú formulku, že školenia práce s počítačom vo firmách, tak do Google, tak na prvých piatich miestach sa objaví tá moja stránka, nerobím žiadne iné SEO. Takže vy ji máte ale teda v prostém HTML-ku? Áno. Aha. Dobře, tak na WordCampovém, na WordPressovém konferenci jménem WordCamp se vyskytnou i uživatelé, kteří mají web v HTML-ku. Nic proti tomu, ale proč? Co? Ne, říkám nic proti tomu, jo. Ale ano, a ty možná díky tomu, že teda používají ten web v HTML-ku, tak právě používají víc to přirozené SEO, jak já to nazývám. To znamená, že pojmenovávají soubory podle charakteru a soubory, to jsou i obrázky, JPEG, PNG a tedy nadpisy. Tak, takže doplňuji ještě jedno doporučení. Nechcete-li používat ve WordPressu plugin na SEO, někdy zbytečně ty pluginy jsou takové komplikované, i když nemám nic proti ním a občas je použiju taky, protože si to klient žádá a potřebuji tam dělat nějaké nastavení metadat pro Facebooky a sociální sítě, které tam potřebujete, to už vám s tím moc to přirozené SEO nepomůže, nebo to přirozené pojmenování. Nicméně přesto doporučuji, používejte než nahrajete obrázky do administrace webu, do médií, tak je přejmenujte a pak ještě bych doporučil to, co tady zaznělo ráno, optimalizujte. Není nutné nahrávat do WordPressu ty obrázky velké. Setkal jsem se s klientem, který mi tam narval 12 megovej
obrázek. Co 12, 25 megovej i super rozlišení. A on říkal, když je to dobrý, ne? A já říkám, není. Proč? Proč tam není dobrý dávat velké obrázky? A developři nám tady do toho kecají, nám uživatelům, ty vědí. Kvůli nadčítání. Samozřejmě. Zatěžujete server, protože WordPress si s tím poradí jako systém. On v pozadí, víte, kde se to nastavuje? Jen tam mimochodem velikost obrázku. Kdo to neví? Kdo neví, jak si nastavit nějakou standardizovanou velikost obrázku ve WordPressu? Je tady někdo, kdo neví? O, paráda. Vy nevíte, tak speciálně kvůli jednomu uživateli, jo, ukážu. Tady se to skrývá, celé tajemství. Pokud na to nepoužiju samozřejmě nějaký jiný plugin na zpracování médií, obrázku, další doplněk do WordPressu, tak a použiju základ WordPressu, tak v základním nastavení WordPressu je položka média a tam já si nastavuju velikost náhledu, velikost střední velikost a velký obrázek. A tohle to mi celý WordPress v podstatě zpracuju. Když tam nahraju obrázek o velikosti 12 mega, 25 mega, to je rozlišení prostě velikosti billboardu někde u dálnice, tak se dostanu do situace, že WordPress to pobere, anebo taky ne, protože třeba se dostanete někde do limitu nastavení PHP serveru a vás nepustí nahrá větší, ale vytvoří vám kopie tohoto souboru s tím, že jim dá příznak právě v tom, jak to máte nastavený zde v nastavení médií. To znamená 150x150, tady je takový úplně, to je běžný. A tohle to bude zobrazovat. Co se stane, když tam nahráte malý obrázek? Ví to někdo? Malej, příliš malej, to znamená, který je pod rozlišovací schopnost, řekněme těch 150x150 pixelů. Zkoušel jste to někdy někdo? Bude to vypadat příšerně, protože kdykoliv se bavím s klientem, tak říkám, radši mi pošlete ten obrázek velký a já ho budu zmenšovat, než mi pošlete pidi obrázek, miniaturní obrázek, který vy potom chcete, aby z toho byl slider na šířku běžně standardního monitoru 2000x něco pixelů. No. Takže velké obrázky zmenšit, optimalizovat. Ano, prosím. Dobře, děkuju za otázku. Já říkám klientům, že a teď vynechávám jablíčkáře, vynechávám retina displeje, trošku samozřejmě diskriminuju tuto skupinu. Jaké je běžné rozlišení monitoru u notebooku dneska? Používané. Co máte vy na svých notebookcích? Full HD? No, tak. Developery, vysvětlete mi, řekněte to v pixlech. Já tady na tom, tady na tom notebooku, který máme nějakých 1368x. Možno trestním 1080x1920. 1080. 80x, jo. No, 1920. Tak to je mi, jo, tak to je lepší. Ano. Tak, a teď je otázka, co já od toho webu očekávám. Jestli chci to používat v plnoobrazovém zobrazení, a nebo ne, ale nikdo asi těžko bude využívat celou šířku monitoru. Kromě obrázku teda, pardon. Obrázky samozřejmě ano. Slidery, nebo to, co tady běží na... No, mě ne.
tak samozřejmě využiju šířku. Optimální, abych se vrátil k otázce, optimální, pro mě optimální šířka je kolem nějakých 2000 a pak záleží na poměru, to znamená, že výška 2000 šířka v pixlech. No, větší asi nemá smysl do administrace WordPressu nahrávat. Ale pak si samozřejmě nezapomeňte toto nastavit podle toho, jak to chcete. A nezapomeňte na poměr šířka, výška a sjednotit. Nejsem sice grafik, já jsem opravdu poučenější uživatel WordPress, takže podle toho citátu nejsem tady nejchytřejší určitě, proto jsem ve správné místnosti. Jinak bych musel odejít. Tak, to jsou obrázky a kde si to nastavíte? Ty princezna média. Tak. Princezna šablona. Vracím se k pohádce. Kdo z vás nakupuje šablony na Temforestu nebo v jiných webech, kde se prodávají komerční šablony? Nebo vůbec, kdo z vás používá nebo používá jako nyní a nebo použil komerční šablonu? A jeden developer? A developři to používají proč? Je to jednoduché a vyžadujete klient a nemusí se to upravovat, nebo si to potom ještě upravujete. Víc práce s tím. Ano. Moje zkušenost. Používám velmi jednoduchou šablonu. Znáte tuhle tu šablonu? Viděl jste někde? Někdo? Někdy? Nikdo? Na Slovensku není známá šablona GeneratePress od Toma Osborna? Tak já se přiznám k jedné věci. Já používám na 99% svých webů pouze tuto šablonu. Ale prémiové verzi. Tak, ale pozor, ono je to trošku jinak. Jo, takže někdo zná. Proč jste se nepřiznala, že ji znáte? Jo, jo, tak já čekal ruku zvednu to. Omlouvám se teda, já jsem zrovna nedával pozor. Tak, tuto šablonu totiž na WordPress.org najdete zdarma. A je zdarma. A má ve své free verzi už docela slušnou funkcionalitu na to, abyste na ní postavili téměř jakýkoliv web. A potom taková finta, že si za 40 dolarů nebo euro, teď si nepamatuji, euro, tom Osborne má, myslím, ceny v eurech. Za 40 a konec konců se můžeme podívat. A já tady nemám připojení na internet, omlouvám se, tak nepodíváme. Já jsem na lokál. Nepřipojil jsem se na internet. Nepodíváme se, v každém případě za 40 dolarů nebo euro, teď si nepamatuju, jestli to euro nebo dolary, si koupíte k této šabloně rozšíření. A to pozor, to rozšíření ještě navíc, jako, které můžete použít, je to formou pluginu. Ten plugin se jmenuje GP Premium. A vy získáte funkcionalitu tak rozšířenou, že už s tím webem můžete dělat téměř cokoliv. A postavíte na tom krásný, hezký, univerzální webík, protože šablona GeneratePress používá grid systém. Programátoři budou vědět, co to je. Vás, uživatele, to nemusí zajímat. Pro zjednodušení je docela pěkně responsivní. Řeší to, co se dneska na webe řeší, to znamená responsivitu webu. Nepřekročil jsem? Překročil. No vidíte, já si zakecám, to jsem si myslel, že pozvan. Dokončím myšlenku a skončíme. Rozloučím se s vámi. Takže řeší v premium verzi responsivitu. Ale o čem jsem chtěl mluvit?
Přesto, jestli jste si všimli, tak já k této šabloně mám vytvořený takzvaný child theme. Doporučuju vám, používejte k jakékoliv šabloně, kterou jste si stáhli, ať z WordPress.org, nebo jste si zakoupili na ThemeForestu, si vytvořte takzvané child theme, child šablonu. Dětskou šablonu překladu. Jo. Není to nic jiného, než vlastně pár řádků, musíte tam zachovat function, vlastně style, CSS, kde jenom nasměrujete cestu na tu takzvanou rodičovskou šablonu, což je v tomto případě právě GeneratePress. Já mám standardně vytvořenou šablonu s tím screenshotem, který tam vidíte, a tu používám na všechno. Pojmenuji to podle většinou názvu webu, takže tady vidíte rakar.cz, šablona teda child se jmenuje rakar, ale používá nadřazené téma GeneratePress. Proč? Mluvil tady o tom Láďa Smitka, já to jenom shrnu zjednodušeně rychle, v rychlosti. Je to proto, že pokud uděláte totiž úpravy na webu v tom ostrém, v té ostré šabloně, tak při nejbližší aktualizaci, kterou vždycky doporučuji udělat, to znamená aktualizaci té dané šablony, ať je koupená či zdarma, tak většinou o ta nastavení přijdete. Pokud neuděláte některé ty kroky, které tady byly zmíněny, že si to nešoupnete někam bokem. A to je vše. Děkuji vám za pozornost a omlouvám se za trapnost. Děkujeme.